Máme všechno? Tak fičíme. Tak, budeme vyrážet. Čeká nás cesta do vesnice, ze které se vydáme autobusem v jezeru Lago di Brés a naše výprava začíná. Spáchat sebevraždu na schodech. Co bys nám tomu řekl? Už si ztratil 2 botičky. Šikulka. Tak. První úsek za námi. Máme tady taková krásná panorámata výškových. Nějakých 900 a kilometrů. Jenom 6. Trochu jsme si nastoupali. Jangusko, kolik máme už v nohách? 1500 vejškovej. Tak, dnešní den je skoro za náma. Musím říct, že to je docela mazec. Stoupání 500, co 500? 1500 vejškovej je znát. 22 kilometrů vzdálenost je taky znát. Že Django na 3. kilometru ztratil 2 botičky. Takže teď prostě má 2. Nebo chodí bez nich. A co mě překvapilo, tak jsou chaty, ty refugia. Už teď jsou některý z nich otevřený, ale nesmíte tam se psem, což je docela zajímavý. Myslela jsem si, že Itálie je úplně dog-friendly národ a úplně to tak není. První noc hlásili bouřky a déšť, takže jsme hledali ubytko, kde by nás vzali se psem. Ze 2 chat předtím nás vyhodili, třetí měla volný emergency room, takže jsme brali všema 10. Nabízeli to se snídaní a večeří, což vyšlo na 90 eur za osobu plus pes za 20 eur. Výhoda hor, když prší, je, že jste tady úplně sami. Nepotkáte ani živáčka. Podle předpovědi by mělo pršet jako blázen, ale není tomu tak. Poučení na příště, ne všechno, co říká předpověď počasí, je pravda. Protože tohle je úplně jako fajnový počásko na chůzi. Druhý den nás čekaly náročné výstupy, ale o to náročnější sestupy mezi kameny a sestoupali jsme konkrétně k jezeru Lac de Lagazio, což nevím, jak se to čte, ale tak se když tak omlouvám všem Italům. Bylo to relativně dost náročný, krásný, měli jsme super počasí, ale bylo to prakticky dolů nahoru, nastoupáno jsme měli 1000 výškových. Dorazili jsme k prvnímu sněhovému úseku, kde jsme se místama bořili až po kolena. Django nám tam zapadnul téměř celý, což jednou jako byla sranda, dokavať se nic nestane. Takže dávejte pozor, hlavně v tuhle dobu. My jsme měli zhruba 20 stupňů, bylo to celkem příjemné osvěžení pro nás i pro psa, ale místa mají trochu nebezpečný. Pro dnešek asi vše, téměř. Máme za sebou nějakých 1000 výškových, ale dneska to šlo. Dneska to bylo docela dobré. Byly to intenzivní výstupy, ale krátký. Většinou se to nastoupalo na 3 kilometrech celé té trasy, což je intenzivní, ale dobrý. Penžuláda, spokojko, ten je teda moc statečný a šikovnej. Jinak je tu strašně málo lidí. Potkáváme spíš jako denní turisty a to až tak po obědě, když se dostanou do nějaký
na nějaký sedlo a upřímně si neumím představit to jít se psem později. To počasí je fakt úplně ideální a když vysvětne slunko, tak je to náročný. Že v momentě, kdyby to tady pražilo celý dny, tak sice bychom měli krásný čistý výhledy, ale asi bychom chcípli. Takže fakt červen za mě úplně ideál na to jít to se psem. Ale podle mě bude to mít hodně ale, který schrnu, až to dojdeme, protože si myslím, že se toho nastakuje ještě dost. Je to výzva. Je to výzva. Musíte mít rádi kopečky a váš pes musí mít rád vás. A všichni to musíte mít tak nějak všechno rádi, protože docela to bolí. Tak, třetí den tady. Dneska nás nečeká ani moc stoupání, spíš klesání. A když už, tak tady prostě si to nastoupáte na kilometru, někdy i míň, což je super. No, jak se to vezme. A dneska jsme si upravili trošku trasu. Nejdeme po AV1, ale po nějaký 436. Ono je to ve své podstatě i jedno, protože je to všechno červený. Ale rozhodli jsme se trošičku opustit výškový metry a tak krásný výhledy, i když se nám tu celý den honí mračná mlha. Ale je to tu nádherný. No a tím moje záběry končí. Proč? Protože přišel déšť, 2 kopce a bylo to už poměrně dost náročný, co si budeme. Prostě nám došla energie a všem třem, řekla bych snad i ve stejný moment. Django byl úplně vyřízený, na něm jsem viděla, že je úplně v háji. Prakticky, když jsme poslední den rozdělali stan, tak si lehnul a nechtěl se ani jít venčit. Prostě jenom přelezl z místečka A do stanu a spal až do druhého dne. A to pro mě byl moment, kdy jsem si říkala, že takhle asi to nepotřebuju odejít. Chci, aby jsme z toho měli spíš všichni jako radost. Samozřejmě, že to je náročný pro mě. Kdy ten člověk jde prostě na doraz, tak to je něco, co mě je velmi blízký. Paradoxně asi pro mnohý lidi dost vyčerpávající, ale mě tyhle 3 dny vlastně zrelaxovaly mnohem víc, než kdybych byla někde na wellness pobytu, takže pro mě je to svým způsobem super, ale musíme z toho mít radost a musíme to taky odejít v nějaký jako s nějakým elánem a ne, že se budeme pak potácet nohu přes nohu, jenom abychom to došli. Takhle by to podle mě být vůbec nemělo. Takže jsme se rozhodli, že to v půlce ukončíme, běhneme dolů, vrátíme se k autu a zkusíme štěstí na podzim. Buď si to jenom dojdem, tu druhou polovinu, anebo si to zkusíme odejít celý znovu, ale je teď trošičku líp připravený. Tím, že Django ztratil ty potíčky hnedka první den, tak vlastně jsem mu pak dala ty látkový bez té gumy a jak chodil loužema do vody, pršelo, takže prostě to měl mokrý pořád, tak se mu ťapiny zapařily, svědělo ho to, kousal si to, takže měl potom ty ťapiny celý zarudlý, oteklý, takže taky jeden z důvodů, proč už to trošku pro nás postrádalo smysl to dokončovat. Byť je to tam krásný, ten trail je nádherný, je náročný. Neřekla bych, že je úplně tak jako v pohodě se psem. Ten pes určitě musí mít něco nachozeno. Určitě to musíte prostě být různě připravený i vy. Je to jako náročný všemi směry. Stojí to za to, určitě to běžte, pokud to máte rádi, ale
nelámejte nic přes koleno, mějte k horám respekt. Myslím si, že se to vyplatí, jsou nevyzpytatelný, nikdy nevíte, co tam na vás čeká. V momentě, kdy to nefílujete, jdete za hranu svých možností nebo za hranu něčích možností, tak to nikdy nedopadá dobře. No a druhá věc, co určitě my musíme doštelovat, tak je váha krosny, protože jí to s 14-kilovou krosnou, David měl možná ještě těžší, tak to nebylo úplně komfortní. Tahla jsem trochu víc jako zbytečností, třeba jako 200 ml opalovacího krému bylo asi zbytečný, ale to jsem prostě já. Nicméně tohle já si došteluju a na podzim se tam určitě vrátíme. No tak jo. Teď díky, že jste sledovali naši cestu a vidíme se někdy příště.